V uplynulém týdnu jsme si připomenuli ukončení druhé světové války. Město Hlinsko k této příležitosti uspořádalo oficiální pietní akt, který se tentokrát uskutečnil na městském hřbitově. Město Hlinsko přistoupilo stejně jako každoročně k uspořádání pietního aktu, tentokrát k 70. výročí ukončení druhé světové války. Uskutečnil se již ve čtvrtek 7. května v 15 hodin na hlineckém městském hřbitově. U pomníku padlých ruských vojáků se za hudebního doprovodu dechového souboru Hlinečanka, hrajícího tentokrát v uniformách, sešly zhruba 40 občanů. Starosta Miroslav Krčil spolu s místostarostou Zdeňkem Ajzem k pomníku květiny. Poté starosta Krčil předstoupil před přítomné s krátkým projevem. Jsem přesvědčen o tom, že 70. výročí konce druhé světové války nepotřebuje žádné dlouhé komentáře. Nicméně, co je ale nezbytné, a proto si dovolím přece jenom přidat pár vět, pár slov, je nutnost neopakovat tyto strašlivé chyby a poučit se, je-li to vůbec ještě možné. Desítky a stovky milionů lidských tragédií byly výsledkem toho, že cosi selhalo ve světové politice. A kdy této slabosti chtěli využít, podle mého názoru, šílenci svých zvrácených představ, ať už jakýchkoliv, těch ekonomických nevýjímaje. Chci konstatovat, že už z tohoto důvodu nemůžeme dopustit například další překrucování historie. Protože právě to by mohlo být dalším střípkem šílené mozaiky, kterou možná opět se někdo snaží skládat. O 3 hodiny později, tedy v 18 hodin, pak zástupci Hlinecké strany komunistické položili ke zdejšímu pomníku rovněž květiny.